Ještě jenom zatroubíš a vytáhnem tě, prý sám bohu. Vytáhni, svinní skurveno. Tě vyzvednu na motorce. Ty kurvo, dobré, mám tě v piči. Au! Ah! Tak ty jsi úplná kunda, vole. Dobré, dej ruce vzhůru, ty zmrde skurvenej. Dej ruce vzhůru, dej ruce vzhůru. Vůbec to neskoušej, chápeš? Neskoušej nic, vole. Neskoušej to. Neskoušej nic. Neskoušej, kurva. Neskoušej to. Neskoušej. Dement, vole, co dělá? Co děláš? Jsi blázen? Dělej, vole, dělej, já nastartu motorku, rychle. Tady je půlka strašně moc akcí, vole. Vyče nás tady, vole, nepotřebujeme pomoc, žádný deploy, vole, čekáme na deploy, 10.32, čekáme tady, rychle přijďte, jsou tam, vole, suspekti, prosím, přijďte, rychle. A pak je tady druhá polovina. Prosím vás, to je tam na té lokaci, nebo kde to je? No, že gangster, vole, no to řekne. Nějakej parchant tamhle z ulice, co nemá ani vychozenou škalu. Nikdy nic nedokázal, jeho fotr šel pro mlíko a nevrátil se 23 ale z mizerných let. Mi tady bude prodávat kvéry. Tenhle ten stát si šíleně selhal. Za mých mladých let bude tady ty kvéry přesně na takovýhle parchanty. Koko, tak můžu očekat rychle prostě. Je Tesla, to je dobré. Dobré jde. Dobré, jdem. Bacha na vodu. Hej, ale tupci, fakt serečně, brácho, on mé, rozjebem tě. Oni šukají, vole, zase, kurva, chápeš? Výkrovo. Já nemám se boje, chápeš? Sebič. Myslím, že asi... To ti jebe, brácho, to čo jebe? Je? Krafté. Nejde mi strat. Tehdy str... Tak to jako by do píči. Ach jo, vole. Máš proti tomu, že nás má afroamerikána, či jako? Ne, říkám, že jsi nějaký bílej. Čím s tím? Fucking false claiming piece of shit! Hey, chill. Fucking false claiming piece of shit! What's up, fucking chill, fool? SOB, triple si skill a balas, fool, what's up, fool? Ale vidíš, zase dostává, vole, jiným kódy, vole. Oh my god! Matěj, co jsi vůbec?